Ahoj, tady Michael z kapely The Switch. Dneska jsem si pro vás připravil další skladbu z našeho posledního alba, který se jmenuje Svit. Jedná se o skladbu Stopař. Takže si shrneme jako obvykle základní prvky, ze kterých se tato skladba skládá. Opět budeme hrát vlazení drop C, takže C, G, C, F, A, D. Opět budeme hodně využívat oktávy, na které si zvyknete, že se v podstatě objeví skoro v každé skladbě. Celý intro začíná oktávou na devátém pražci, s tím, že necháváme přeznívat prázdnou C oktávu na první a třetí struně a na druhý a čtvrtý hrajeme tu melodii nebo ten motiv. Pokračujeme dál intrem, které se posledně rozvede do motivu sjezdu celý oktávy dolů. Flažolet nad pátým pražcem na druhý a třetí struně. Začneme krátkým motivem z refrénu, který nám jistým způsobem uvede sloku. Takže... Pokračujeme slokou, kdy vybrnkáváme na jedné struně. S breakem malým. Rozjetá sloka v podstatě opisuje tu samou melodii nebo tu samou linku, akorát že opět v oktávě. Přicházíme do refrénu, který začínáme na devátém pražci, bare, a měníme třetí tón v akordu hlasu. Malým breakem. V podstatě už potom obměňujeme akorát tyhle ty jednotlivé motivy a skládáme je různě za sebe. S tím, že konec celé skladby je postavený na velkých kilech do prázdných strun, tedy do C-molu, vždycky s kratoučkou vyhrávkou, dvojhmat na čtvrtý a pátý struně. Takhle pokračujeme vlastně až do konce. Takže teď si zahrajeme celou tu skladbu v kuse podle tempa, tak jak je na desce. Je to verze, jaký vlastně hraju na koncertě, to znamená, že na desce se určitý motivy můžou objevit třeba víc rozvedený nebo podpořený ještě další kytarovou linkou. Nicméně takhle, jak to teď zahraju, to hrajeme i naživo.